Dneska si máme novýho hosta, Kubu. Pozdrav do videa. Ahoj, dejte mi odběr. A počkat. Tak. A teďka jdeme hrát. Budu Among Us a jdeme. Kubo, co děláš? Tam nejde jít. Nejde, ale mám lanternu. Neviditelnou. Tak jdem. Hop. Ty jo, nebyl ten výtah nějak menší? No, byl větší. Menší. Brak. Jak chci dolů. Já padám dolů. Do bazénu. Do bazénu. Jsou do bazénu? Aha. Počkat, kudy jo, tudy. Já lítám. Ty dropper. Ježiši, pomoc. Ježišmarja, tu je horko, já se tu asi už Takže zabíjou to ode mě. Ach jo. Já se tu už kvařím. Hej, Já to stopnu. Lidi, už jsem se dostal od toho obíčka, Kuba taky. A tady je a čert. možná se hloupej. On tu je čert. Počkat, jak se dostanu nahoru? Já jsem umřel a jsem zase tady. Musíš se resetnout. Já jsem ale skočil do hlavy, já jsem prostě tady. V minulým videu jsme to dělali video s Markem, že jo, Kubo? Ano. A snad mi dají odběr. A počkejte. Je. To. Počkat, lidi. Tak lidi, jdem pokračovat. Jdem pokračovat. A 3, 2, jdem do pokračování, musím Among Us a jdeme. OK. Tento emote je nejlepší. Škoda. Dobře. Napíšete tohle, lidi. Tak se to... Koukej, Kubo. Tenhle den neumíš, co? Dokud ten pen je hodnej. Já tady budu klidně. Hodnej. Ale má nějaký... Tak lidi, začínáme. Je tu Ben. A když mě zabije, tak se to pauzne. Tak jo, ozvu se vám, až budu v elevatoru. Tak lidi, jdeme. To je Sonic! Hele, to znám. To je takovej ten červený. Ano, to je Knuckles. Jo, ale nějaký tlustej, ne? To znám, tohle meme. Jo. Dominiku, on umí skákat. Počkej, já to musím stopnout. Lidi, tak to byla taková scénka, protože to trvře. Protože nám to vůbec nešlo, že jo, Kubo? Protože nám... Mám tohle. A to se tak seká. Pnavko tančí. To má trvat 20 sekund. Mě prostě tančí. Já se jdu napít, jdu tady vyskočit a jdu se napít. Zatím si mluv na lidi. Ne! Kdy tu nešel s váma?
Kubo, jak jste to zvládli s lidma? Dokud ty jsi Šrek. A ty jsi zase přes... Šrek špek. Dokud ty jsi Šrek špek. Počkej. Ale to je gigachat. No já? A Dokud špek není prostý. Že to říkáš do videa? Co ta ryba tam vzadu? Ona tam... Počkej. Tak jdem pokračovat. Takže... Já jsem Freddy, který vypadá jak... No už jsem to pauzil. To je Mario hlava. 10 sekund musíme čekat. OK, ten medvěd polární. Možná není nějaký malý a tlustej. Tohle je tvoje mamka, Kubo. To je tvoje mamka. Mé mamka není z Japonska. A tohle. Naštvaný SpongeBob běží. Já jdu ke křupavýmu krabovi. Daleko utíká Patrika věznice a někdo kradl žlutý autíčko. Já chci taky autíčko. Já mám taky autíčko Patrika. Ne, já tam nemůžu jít. Já tady to, a počkej. Lidi, tak teď si zahrajem ruskou hru jménem Babuška. To není ruská hra. Je to ruská hra, když to je Babuška. Takže... Ne, je to Babuška. A zahrajem si... Nevím. Já jsem to ve škole. Tak se napoj. Já hraju dávno. Abys věděl. A co hraješ? Tu Babušku. A unikl Hraješ jsem. pravou? Jo. Hraješ. A utekl jsem, takže jsem nejlepší. Do shopu. Items. Play. Kubo. Už začala hra. Pořád natáčím. Tak už nenatáčej. Ale ještě něco řeknu. Ať mi všichni dají odběr na kanál Kuba 1. Je to slide. A máš tam takovou obrazovku, je tam nějaký, nevím co to je, s nějakou zbraní. A to je vše. No, prostě takový zelený list. A to je vše. Dejte Kubovi a mě odběr a Kubovi... Ale mám jen 12 odběrů, takže potřebuju těch 15. A dát Kubovi like a mě. Tak čau. A dejte ještě odběr Domino od Roblox. Tak čau. Baba mi... Tralala fiala, bude z tebe čulina.